Pořád si kladete otázku, jak proměnit nájezd. Co udělat proto, abych prostě z nájezdu dal ideálně 100% gól. Co proto mám udělat? A ne, nebojte, já vás nebudu učit, jak proměnit nájezd. Budeme se to společně učit od těch nejlepších na světě. Od repre hráčů Finska a od repre hráčů Švédska. Máme tady záběry z letošního EFT, které proběhlo v září, to znamená přibližně 2 měsíce zpátky, a v tom posledním zápase se utkalo Finsko-Švédsko, po základní hrací době remíza, rozhodujou nájezdy. A my se podíváme na to, že jeli hodně sérií, hodně toho neproměnili, podíváme se, proč neproměnili a podíváme se, proč proměnili. A pak se podíváme na to též v souboji Finsko-Švýcarsko a uvidíte, proč Finsko dominovalo, ale hlavně, co vy si z toho můžete odnést, abyste konečně začali proměňovat všechny nájezdy. Pojďme na ně. První nájezd téhle sérii jede Finsko a hráč neproměňuje, protože nesplnil základní předpoklad, netrefil bránu. Takže nic, pojďme na dalšího, pojďme na Švéda. Pozorujte, že ten brankář Finska je na malém brankovišti, je hodně zalezlý. Švédský hráč je už ve velkém brankovišti a tam začne rychle míchat, ale tu skulinu tam nenašel. Zkusil kličku a nevyšlo mu to. Finský hráč jde nájezd a švédský brankář je podstatně větější než ten finský. Je až za hranicí malého brankoviště a docela kus, takže toho chce využít. Ten finský hráč udělá klič, ale sám se do toho zamotal a švédský brankář ho vychytal. No, zatím tady nemáme úplně ten materiál, který by nám pomohl. Tady máme nájezd Švédů, jde si ze strany, asi plánuje nějakou kličku a potom buch, rána jako z děla, jasný gól, nechytatelná střela z téhle vzdálenosti, strašně těžké. Teď jde na nájezd Fin a udělal to brilantně, krásně si roztáhl švédského brankáře, nádherně zakončuje, perfektní klička, vynikající provedení. Švédský hráč pokouší se o kličku, ale finský brankář opět připraven na malém brankovišti a kličku opět chytá. Tady musíme pochválit švédského brankáře, protože to, co proti tomu finskému hráči předvedl, je neskutečné. Jak si tam postavil tu nohu do výšky a vykopl to tím. Perfektní zákrok, skvěle vyřešená situace, klobouk dolů. Tady ten hráč měl hodně málo místa a ten brankář mu to výborně přečetl. Takže zkusil kličku, brankář to vyčetl a prostě to nebyl gól. Tady se švédský hráč pokusil o takový polo-freestyle vystřelit mezi nohama, sjelo mu to, netrefil ani branku, takže to finskému brankáři hodně usnadnil. Čili možná střelet mezi nohama na proměňování nájezdu možná není úplně to nejlepší řešení ze všech, že? Finský hráč jde a vystřelí někde za hranici velkého brankoviště, nechytatelná bomba, strašlivá rána, wow. Švédský hráč je hodně daleko od finského brankáře, který je na malém brankovišti a v podstatě takovou řekněme jako jednoduchou stahovačkou na backhand a rychlou střelou se mu daří brankáře překonat, takže je to taková kličko střela, něco mezi tímhle stylem proměňování nájezdu, takže i tohle může být hodně zajímavá cesta. Měl dost místa a dal to tam docela brzy a stačilo to. A pokračujeme dál v té sérii, jedou Finové, opět nechytatelná rána někde z hranice velkého brankoviště, boom, rána jako z děla a gól. Tady to nejdřív vypadá, že ten švédský hráč bude dělat nějaké míchání, nějakou kličku, něco si tam chystá a potom prostě vystřelí a je to gól. Z téhle vzdálenosti nechytatelné pro brankáře, nechytatelné. Fin udělal vlastně úplně totéž. Vypadalo to, že si chystá nějakou kličku, ale v podstatě už z hranice velkého brankoviště si to hodil na forehand a vystřelil. Taková rychlá stahovačka a bum, prásk, podvíko, nazdar, hodiny, není co. Vůbec není co chytat, to je prostě vyřešená věc. Švédský hráč, velmi jednoduchá klička, zase v podstatě to není ani klička, to je tak daleko, že to se snad ani nedá považovat za kličku. To si prostě jenom z backhandu hodil na forehand, střílí, nádherně našel volné místo, je to gól. Zase z hranice velkého brankoviště. Tady máme po hodně dlouhé době střelu, která hráči nesedla a v podstatě trefuje brankáře, protože kdyby ho netrefil, tak z téhle vzdálenosti touhle bombou nemá prakticky šanci s tím nic udělat. Takže chyba hráče, velká hrubá chyba hráče. Měl čas, měl prostor a prostě se netrefil. Potom tady máme Švéda, který se nechá strhnout a chce udělat kličku, chce si položit finského brankáře, to se mu ovšem nepodaří tak dobře podle jeho představ, jak by chtěl a trefuje brankáře backhandem, takže z toho zase nic není. Tady máme po dlouhé době úspěšnou kličku z florbalky Finů, kdy si toho brankáře, protože je fakt hodně vyjetý za hranu malého brankoviště, krásně roztáhne a zavěšuje. A švédský hráč potom chtěl udělat vlastně úplně tu stejnou věc, ale protože finský brankář je víc zalezlý, tak mu to nevyšlo, chytá ho a Finové vyhrávají. Teď rovnou skočíme na to Švýcarsko proti Finsku a vy uvidíte jednoznačně, proč Finové dominovali. A po téhle krátké ukázce si to shrnem a ukážu vám, v čem je ten fígl, jak ty nájezdy proměňovat.
proč jim to fungovalo a proč Švýcaři neuspěli. První jde švýcarský hráč, opět hra na velkého brankoviště, boom, rana jako zdělá, krásně, nechytatelná střela. Finský hráč jde, má čas v klidu, vidí, že brankář je vyjetý tak akorát, ale toho vlastně vůbec nezajímá, protože stejně dá bombu z velkého brankoviště, vyřešeno, nazdar hodiny. Švýcarský hráč si to hodně pěkně chystal a potom chtěl dát takovou tu rychlou stahovačku na forehand, ten rychlej blafák a zakončit podvíko. Ale nepovedlo se mu to, protože finský brankář je trošku víc vyjetý, zabírá dost prostoru a ten Švýcar si to nenatáhl dostatečně, aby tam ten prostor získal. No a protože finský brankář je rychlý, tak to prostě čapil a nic z toho nebylo. Jedou Finové. Zase žádné velké vymýšlení, přijdu si na velký brankoviště, zjistím, kde tam to volné místo je a rovnou to tam sypu. Hotovo, rána jako zděla, vyřešený, gól. Tady vidíme, že Švýcarovi ten míček ujel během toho nájezdu, to je hodně nepříjemné, takže ho to určitě vyvedlo z rovnováhy, no a potom se snažil zakončit kličkou a nevyšlo mu to. Klička opět selhala. Co vám tímhle videem chci říct je důležité poselství. Pokud chcete zakončit nájezdy a mít velkou úspěšnost, tak vystřelte z hrany velkého brankoviště. Když to umístíte a dáte dostatečnou ránu, tak brankáři, a to vám říkám z vlastní zkušenosti, nemají šanci to chytit. To prostě nejde. Ten míček letí tak rychle, z tak krátké vzdálenosti, že jediné, jak by to mohl chytit, je, že nějak šťastně vystřelí ruku, nohu na nějaký nečekaný pohyb, anebo ho prostě trefíte, anebo minete branku. Jinak se s tím nedá dělat vůbec nic. A podívejte se, že Finové toho využili. Drtivou většinu branek dali střelou z hrany velkého brankoviště. Švédové, většina jejich kliček selhala, i přestože nebyly nějak komplikované, tak to prostě nevyšlo. Po naučení z tohohle videa, po naučení z toho, co dělají skvěle Finové, co dělají skvěle vlastně i v mnoha případech Švédové a co udal jenom jeden Švýcar ze 3, je vystřel z hrany velkého brankoviště a dáš gól. Ono totiž u těch nájezdů, které chcete řešit kličkou, je velký problém v tom, že musíte dbát na spoustu věcí. Musí vám to technicky perfektně vyjít, nesmíte udělat žádnou chybu. Míček vám nesmí ujet, skočit, nic. Musíte hodně sledovat, co dělá brankář, jak moc vám vyjel, jak málo vám vyjel, jak dobře čtete ten váš pohyb, jak moc dobře čtete ten váš záměr. Takže tam je spousta faktorů, které vy musíte neustále hlídat, kontrolovat. A pokud jste třeba nervózní, jste pod tlakem v proměňování toho konkrétního nájezdu v zápase, tak raději běžte tou jednodušší cestou, kde je menší šance, že se něco pokazí. A to je právě ta střela. Za mě, já když pojedu nájezd, kdybych náhodou jel nájezd, rozhodně budu volit střelu. I v mojich nájezdových challengech jste to občas viděli, že to komentuju, že mnohem radši vystřelím, než vymýšlím nějakou kličku, protože u té kličky se fakt může cokoliv zkazit. U střely se buď trefím nebo netrefím, ale tím, že to člověk má v ruce a vy jste mnohem šikovnější než já, tak prostě víte, že se spíš trefíte, než netrefíte a tím pádem máte mnohem větší šanci, že zaskorujete a vyhrajete. A o to tady přece jde, když už teda jeden ty nájezdy, že jo? Nějaký krásný fintičky a vychytávky si nechte do videí na Instagram, ale pokud jde o body a o vítězství, tak radši běžte na jistotu. A teď mi řekněte, jak nájezdy jezdíte vy. A mě zajímá, jestli po tomhle videu něco změníte, anebo to budete dělat pořád stejně jako doteď. A mě zajímá, jak to děláte, jak vy proměňujete aktuálně nájezdy. No tak jo, dejte like, odběr a já se na vás těším zase u dalšího videa. Tak čau!